Zdravím všechny fanoušky FIFA 18, jak jistě asi tušíte, tak včera nám spadla FIFA 18 do EA Accessu, takže na Xboxu už si můžeme FIFA 18 zahrát a to krásných 10 hodin a zahrajeme si samozřejmě plnohodnotnou hru. Klidně pak do videa napište, vlastně do čeho se pustíte nejdřív, jestli to bude futko, nebo zkusíte kluby, nebo sezónu, nebo vlastně pokračování cesty. Já jsem se podíval v rychlosti jenom na tým AC Sparty, protože jsem její fanoušek a zajímá mě, jak EA převedla tuto, tenhle ten tým do hry. Takže jdeme na to. Jasný, základní posouvání, je mi to jasný. Tak, a máme tady sestavu od EA. Na hrotu Janko, chybí nám tam Lafata samozřejmě. Uvidíme, jestli se Janko vůbec dostane letos nějak do hry. Zatím spíš posedává na té lavice. Nicméně 74 hodnocení je docela vysoký. Předpokládám, že tam bude síla, jasně útočná pozice a hlavičky výskok, co? Tak výskok nízký. Hmm. To je zajímavý u tohohle hráče, no dobře. Tak mají to takhle nastavený. Rosický podle očekávání to možná už jste na internetu viděli, byly i kartičky, které vlastně ze Sparty jsou do, do futka. Tuším, že jich je 6 nebo 7 a samozřejmě Rosický má nejvyšší hodnocení 79. Takže Tomáš si to může užívat, je opravdu nejlepším hráčem z party. Tak, křídla Biabiany a Ben Chaim. Biabiany určitě bude, jeho hodnocení se bude odrážet na základě minulé sezóny, kdy měl dokonce ve fotku zlatou kartu. A jak to vypadá, tak to bude opravdu křídelní bestie. <laughs> 96 rychlost, zrychlení 95, mrčnost 86. Takže jako výborný křídelní hráč, uh, myslím si, že ve futku mají letos stříbrný karty, kluci. Takže by mohli být posilou pro váš stříbrný tým. Na druhém křídle Ben Chaim. Tak, tady už ty uh, čísla nejsou nějak závratný. V podstatě jenom zrychlení a zase trošku předvídavost, reakce, rychlost ve sprintu. No tak jako, je to taky dobrý křídelní hráč, ale už to není biabiány. Tak, záloha. Nemáme tady Manžeka, což mi ani nevadí, protože v reálu mě teďka docela trápil. Máme tady Mavubu, který byl třeba zrovna teďka v poháru nebo úplně skvělý, nebo ne skvělý, ale určitě jeden z nejlepších hráčů z party. Marečka nám to flákl do zálohy, Určitě ho budete zkoušet spíš na pozici pravého Beka nebo středního obránce, kde si v poslední době zahrál určitě víc. Karavá je velká škoda, že nehraje pro mě. Myslím si, že na tom pravém křídle mu to, mu to šlo výborně minulou sezónu a a tady taky máme. Nicméně jeho hodnoty nejsou žádný uh, úžasný, takže určitě dáte přednost Karavá Štětina, hodně mi to mrzí, to je po první zápas, jak jsem to viděl na jasnou, jasnou brankářskou, teda jasnou, zá, jasnou obranu, jasný stopera. Kaja, no až se uzdraví, tak určitě půjde dál, podíváme se, jaký tady má hodnoty. Jasně výskok, to je příjemný, to je příjemný tohle. A jsem si přepnul blbec. Sestavu. Tak jdeme dál, co tady máme? Kosta, tak jako určitě patří k těm předním hráčům ve Spartě. Máme tady Lafatu, přes nehynoucí věk e, 72, což je určitě super. Ještě mu zůstalo taky hodně ze stability, výborně reakce, výskok, paráda. Lafy bude je určitě jednou z opor. Václav Kadlec, máme tady Váchu, který je na hostování, takže uvidíme, jak, ube, jak, se, jak to proběhne v dalším updateu. Uh, sestav Vataželu, těším se na něj, tady ho máme jako levý obránce, schválně plavči, že už tady máme na pravém křídle, což já se na něj hodně těším, to je můj jako obratný, rychlej hráč, přesně zrychlení, mršnost, jo, jo tak, jak bych si ho představoval, aby hráli ve Spartě, bohužel zatím moc, moc prostoru nedostává. Manček čekáme na probuzení v reálné Spartě a podíváme se, jak tady máme přihrávky. Říkají předvídavost 62, no, no napadání, vytrvalost síla. V podstatě jenom hráč na napadání, přitom stabilitu má relativně nízkou. Uvidíme. Radši bych tam ve svém týmu viděl Láchu. Tak kreativního hráče už tady máme potom jenom Sáčka, což je v podstatě jedna z našich mladých nadějí. A doufám, že se mu bude dařit. Protože jestli se Tomáš někdy zraní, tak tam v podstatě nemáme teďka jinou náhradu. Tak jo, já myslím, že prohlídka z party je za ráma napište, jak se vám sestava party líbí. Je to přece jenom zástupce ve FIFA 18. A doufám, že to je taková vlašťovka třeba na příští rok, kdy už by se tam mohla objevit celá česká liga. Tak jo, mějte se fajn, užívejte FIFA 18. A zase někdy. Čau.